Čau, tady Fujin od Zabíj 10 prasat a jsme u Let's Play na hru Infectonator Survivors, což je alfa test pokračování Infectonatoru, což jsou super hry, kde prostě člověk kliká jenom na mapu a spavnuje zombíky a dělá prostě zombie apokalypsu na celém světě. Jestli neznáte, zahrajte si určitě první díly a já jsem zvědavý právě na tohle pokračování. Takže... No zatím je to teda fakt jenom alfa test, takže... A tak třeba sem. Mám jenom jednoho, jo? Reload, cancel, heal. To bude asi jakože tahovka? Jestli to je tahovka, tak to je hodně cool, ale to potom můžu přejmenovat svůj kanál na Let's Play tahovky, ale... Aha. Jo, jasně. Break. Srdčík. Jo, jak našel prachy. Dobře on. Aha, takhle, já musím aktivně se s ním hejbat, jasně. Žeby. Reload. Penízky. Jsem. Oni naštěstí všichni nejdou po něm, protože kdyby se na mě seběhli, tak jsem mrtvý. A? A nová část mapy. Ok, tak tady už asi... Tady asi budu muset se nějak snažit trošku. Tady po mně půjdou asi ze všech stran. Nebo spíš nebudu moc kam upít, že jo? Protože půjdou přesně kolem tady tý langy vevnitř. Jestli to dává smysl. No já pojď sem. Chtěl bych aspoň dva. To boj. Dobrý, tak to by bylo. On se aspoň vždycky trefí, ten typek. Search. A. Hledej to tam. Ne, nestihl jsem to. Je další část mapy, tahle je... jo, dostanu se tady. Kurma, oni budou chodit, že bys kurma? Já to
nestihnu prohledat. Ne, oni chodí fakt s tama. Reloading. Proč? Takže zahledání jsou jenom goldy zatím koukám. A bude tam nějaký shop? Nebo něco? Teď půjdou z druhé strany, ne? Ne. Reload. Gold, díky. Mám seru na to. A oni už jsou další. Reload. Proč to je tak blbě? Proč nemůže přebíjet třeba na R-ko? To asi nepřežiju. Že? Mission report? Mission failed? To je co za typky? Jo, aha, ti zombici nesmí projít, jo, takhle, mě to nedošlo. Tak supplies, fuel, survivors. Select a survivor, Bill. Brick. Townsman, headquarters. Jo, můžu jich mít 5, dobrý. Bill a třeba ještě X. To mi připomíná cheerleader, to mi připomíná jak to bylo, s takový ty Lollipop Chainsaw, myslím, se to jmenuje ta hra, kde je ta borka. Jo, je nás to hodně. To je dobrý frajer, ten to postřílí sám. Si budeme přebíjet a on to zničí všechno za vám. A další mapa. To je myslím dokonce ono tady tohle. To co jsem hrál předtím. Ale mám konečně víc lidí, takže to dává trošku víc smysl. To je skoro jak kulometný hnízdo, tyjo. A to někdo tam vypadá hodně dobře, tyjo. A měli mi hnedka na začátku říct, že si můžu vzít 3 lidi s sebou. Celkem.
Jo, může ještě stavět. Turetku. Dobře on, a co to bude dělat ta turetka? Ne, jeden nám prošel. Vod zas. Mission complete. Level 2, level 2. Takže vrátili se na základnu. Takže to je jenom příklad, jo? Nefunkční. Tady 4 mise koukám. Church. Zatím jenom 4 mise. Tady. A pak se tam asi budou určitě kupovat nějaký zbraně a tak, ale nebo to je alfa test, takže tady toho moc není. Nemůžu nic kupovat. Takže pro začátek by to stačilo a zatím se mějte, uvidíme se u dalšího let's play. Čus.